Ty prsa, tyhle vteřiny, dělej. Počkej. Jdem. Počkej. Tak tohle to je fakt ale, a nemusí to být hezký. Nemusí, že ne? Asi ne. Mně se to rozmotává. Šup. Tak. Dobrý, já mám 3. Já nemám vůbec nic. 2. Míšo, co mám dělat? Že jak se to dělá? Tohle, takhle. No rychle, přidej. Ne, s nech to, to musí být hezký taky trošku. Minuta. Nemluv na mě. Dobrý, tak tam dáme rozinky, aspoň to křupe. Rozinky. Oni už to mají. Ježiš, to kdyby viděla moje maminka. Mám to. Já ne. Počkej, já ještě pletu. Ty prsa, ty na vteřinu, dělej. Počkej. Dělej, jdi tam. Rychle. Nemůžu. Rychle, dělej. Tak krátkou. Hotovo. Ne. My máme taky. Tak, pojď, ta je ošklivá. Dobrý je vy to. Vy máte 2, jo? Ne. My máme 1. A co tam máte? My máme takový housle Vánočku. No tak to není vůbec žádná Vánočka, počkej, ale tohle. Na sebe. Ale my máme větší. No. Vy máte ozdobenou a my máme takovou ano. Jako skromnou. No. Ano, ano. Takovou slovenskou. Počkej, co je tohle jako? My vám pomůžeme, počkej tak. Ne, to se ale na to nedává. Nemůžeš. Ty jsi to poprskala. Hele, no nic. Mandle. Vyhrál Michal a Daniela. Ahoj. Čau. Tak čau. Šťastný a veselý. Krásné Vánoce přejeme. Hodně zdraví.